Je to již třetí setkání, tentokrát přišlo dokonce více lidí, než jsme očekávali. Samozřejmě ty technologie jsou velice sofistikované, jsou propojeny s jinými technologiemi, takže pro pacienta samozřejmě 3D snímkování má nesporné výhody, protože stomatolog vidí mnohem víc, má možnost objevit mnohem víc diagnostických informací než u 2D snímkování, kde jsou určité limity. 3D in the future will be the only diagnostic probably that we'll use in dental radiology, because there are also units that automatically do 3D and 2D. So I think the CBCT will go up. 3D technologie je pro nás další dimenze pro naši práci, protože přece jenom pracujeme v puse, která je 3D, a zobrazovací metoda rentgen je klasicky jenom 2D a my potřebujeme vidět ten třetí rozměr. Takže výhody pro nás jsou, ať už je to diagnostika, pro lepší diagnostiku, případně potvrzení nějaké diagnózy, pro naplánování výkonu, ale i třeba pro kontrolu našeho zákroku, ale samozřejmě i pro, řekněme tomu, komunikaci s pacientem, kdy mu ukážeme, že máme vlastně pravdu. Dneska dokážeme přesunout zub, ať už z důvodu kariézního procesu, znamená kazivého, anebo vlastně úrazem. Například vy přicházíte v 16 letech o horní šestku, implantovat nemůžeme, tak dokážeme přesunout horní osmičku ve vaší puse, vaší horní osmičku do pozice horní šestky. Já si teď začínám, je to v rámci vlastně toho celého spojení s 3D rentgenem, je to součástí denní praxe. In my office, I use Vatek Green X for 3D imaging. I have also Vatek plates, sensor plates for intraoral images, 2D images, and EasyRay for the source 2D images. I really enjoy to work with Vatek. You have a great product, so you have the 3D image, great software, easy to use, friendly, user-friendly, they evolve day by day. Vatek is definitely one of the best because they listen. They listen to the user's feedback, they listen to the dentists, they listen to the patients, and no thing in the world is perfect. No device is the perfect, no software is perfect. But Vatek supports you in a way that they listen to what you need, and if they don't have it at the moment, they will have it in the next update.